Vítejte u návodu pro použití webové aplikace Dveřník. Po přihlášení se dostanete na hlavní stránku. Na ní naleznete vaše údaje a údaje pro přihlášení do zařízení Dveřník, včetně ovládacího centra s tlačítky pro vzdálené odemykání a tak podobně. Pro více informací o této funkcionalitě zhlédněte návod, jak ovládat hřiště vzdáleně. Dále zde naleznete historii posledních akcí neboli záznamu návštěv hřiště. Také zde můžete naleznout seznam aktivních rezervací. Pro vytvoření nové rezervace klikněte na tlačítko Nová rezervace. Zde vyplníte všechny potřebné údaje. Pro vytvoření rezervace, která platí každý týden v tentýž den, zaškrtněte políčko Dlouhodobá rezervace. Datum začátku dlouhodobé rezervace představuje den v týdnu, který chcete rezervovat. Datum ukončení pak představuje konec této pravidelné týdenní rezervace. Pro zobrazení všech záznamů návštěv hřiště rozklikněte panel Historie akcí. Zde můžete rozkliknout detail záznamu a zobrazit tak QR kód pro platbu nezaplacené akce. V případě dotazu, nalezení chyby nebo jakéhokoliv hlášení využijte náš formulář v záložce Hlášení problémů. Ten taky slouží k jakékoliv komunikaci se správcem. Pro zobrazení všech dostupných návodů a videonávodů navštivte záložku Návod. Děkujeme za využití našeho systému Dveřník. Naschledanou.